M Rádio. Nechte sa naladiť i na našem Facebooku. facebook.com/mradio.cz. Posloucháte Praštíme do toho, já tady mám hosta Tomáše z Psího detektiva. Tomáši, hledáte jenom psy, když máte v názvu Psí detektiv? Ne, my nás zajímají všechny ztracený zvířecí duše. Nás zajímají všechny ztracený zvířecí duše, takže papoušky, kozy, fretky, koně, všechno. Co třeba nejmenší hoste, kdy museli najít? Třeba nějakou myš, křečka? No úplně ne, ale ta fretka jedna, to byla malinká taková a já mám pocit dokonce, že my jsme po ní pátrali. Já myslím, že jsme ji přímo nenašli my, ale nakonec, že majitelka ve spolupráci s námi ji objevila, ale to je 15-centimetrový zvířátko, to není žádná sranda. A ztrácí se třeba pavouci, takový ty velký, ty chlupatý sklípkeni a tohleto? No tak určitě se ztrácí, ale vzhledem k arachnofobii Kláry, to je moje žena, která se na tom dělá, pavouky nehledáme. Ne. Tak s tím souhlasím, jako já taky se jich docela i bojím. A hledali jste třeba nějaký zvíře, který by bylo jako ne úplně legálně drženo u toho člověka, že třeba někdo by si přivez dovolený nějaký, nevím, teď to na mě konkrétně nenapadá, třeba nějakou vzácnou želvu, ne, a pak se ztratila. Ne, takhle, tak až takhle do exotických zvířat jsme nešli a v zásadě se pohybujeme v tom běžném českém prostředí. Pravda je, že se zapojujeme někdy do akcí, které třeba mají co s kriminalitou, co dočinění, a to jsou třeba různý krádeže psů. Na Slovensku jsme našli, nebo pomohli jsme vlastně objevit tři ukradené špice, kdy nakonec se do toho zapojila slovenská kriminálka se zásahovou jednotkou, samopaly a tak dále a tak dále. Nakonec se ukázalo, že to skutečně byla krádež, ukradli to nějací recidivisté, kteří můžou jít teď až na 4 roky do vězení natvrdo. Takže jako i do těchto případů se zapojujeme, ale že bychom hledali želvy nebo pašovaný hady, tak to ne. Tak já myslím, že to docela stačí, vy jako FBI a tady takovýhle zločin, to je skoro jak ve filmu.